posledních letech se v Otrokovicích nájemné v městských bytech a nebytových prostorech drží stále ve stejné výši. Město Otrokovice totiž ve snaze podat pomocnou ruku stovkám rodin a desítkám živnostníků neuplatňuje zvýšení nájemného o inflační doložky. Město opakovaně už dlouhodobě neuplatňuje inflační doložku, kdy nenavyšuje nájemné jak u bytu u nájemníků, kteří mají byty, no, mají pronajaty byty od města, tak rovněž u nebytových prostor, kde podnikatelé poskytují služby našim občanům. Je to z toho důvodu, že nechceme občany zatěžovat jakoby dalším navýšením nájemného. No a u těch podnikatelů, kteří mají nájmy právě v těch nebytových prostorech, chceme udržet kvalitu a pestrost poskytovaných služeb. Rok se sešel s rokem a mateřská škola Otrokovice se opět chystá k zápisu nových předškoláků. Stejně jako v minulých letech předpokládá vedení školy, že se dostane na všechny zájemce z řad obyvatel města Otrokovice. Vedle zápisu se mateřská škola připravuje také na tradiční akci. V nejbližší době připravujeme akce mateřské školy. První takovou velkou akcí bude Akademie mateřské školy Otrokovice, kde děti ze všech pracovišť mateřské školy předvedou, co se všechno naučili v mateřské škole, a tato akce bude 24. března v 15 hodin ve velkém sále Otrokovické besedy. Další velmi významnou akcí, která nás čeká, je zápis do mateřské školy Otrokovice. Zápis bude ve dnech 27. a 28. dubna a bude to v době od 10 do 16 hodin. Zapisovat se bude ve všech odloučených pracovištích mateřské školy Otrokovice a rodiče budou nemusí své děti přivádět, ale přinesou si veškerou dokumentaci o dětech, jako je žádost a přihlášku do mateřské školy Otrokovice. Při zápisu budou rodiče seznámeni s kritérií do přijímání do mateřské školy, podle kterých budou děti přijímáni. Abyste se všechno dozvěděli ještě před zápisem, dovoluji si vás pozvat na dny otevřených dveří, které budou v mateřské škole Otrokovice, a ty budou takto. 20. dubna bude den otevřených dveří v mateřské škole Jana Žižky, 21. dubna bude den otevřených dveří na Jošky Jaburkové, 22. dubna bude den otevřených dveří na mateřské škole Zahradní, na obou dvou mateřských školách i v oddělení pro děti ve věku od 1 do 3 let, takže v našich jesličkách. A 23. dubna bude den otevřených dveří v mateřských školách na obou dvou Trávnikách, v Pastelkové i na Trávika naproti základní školy a v Kvítkovicích. Dny otevřených dveří budou v době od 9.30 do 11 hodin. Můžete se zde zeptat na všechno, co potřebujete k zápisu, a můžete ochutnat i pomazánky, které děti jí v mateřské škole. Školní rok 2014 a 15 byly do mateřské školy přijaty všechny děti, takže doufám, že zápis pro rok 15-16 bude úspěšný a opět přijmeme všechny děti. Už druhé veřejné setkání ke strategii rozvoje základního vzdělávání na Otrokovicku se uskutečnilo v Otrokovické besedě. Pedagogičtí pracovníci, úředníci z odboru školství i sami rodiče si opět vyměňovali názory a zkušenosti v oblasti základního školství. V podstatě se jedná o takové setkání s veřejností, kdy představíme naši půlroční práci na projektu a dáme možnost pokládat otázky, dávat připomínky, podněty, které následně vypořádáme. Ten projekt je poměrně složitý, má několik částí, především spočívá v podpoře žáků, kteří jsou ohroženi školním neúspěchem, to znamená, mají nějaké potíže, proto jim učitelé poskytují další doučování, psychologové podporu, školní psychologové samozřejmě, jsou tam konzultace s rodiči a další aktivity. Další část projektu je vzdělávání pedagogických pracovníků, vzdělávání ředitelů a pak máme setkávání, která se týkají výměny zkušeností. Mají možnost podobných projektů, přímo tohoto projektu, účastní rodiče, a má to pro ně nějaký význam? Samozřejmě rodiče se mohou zapojit právě do těchto setkání veřejných, případně mohou připomínkovat, ptát se nás normálně na našich kontaktech, které jsou na městských stránkách, a mohou se zapojit, když mají zájem o to, aby třeba jejich děti byly také podpořeny.